Tak můžeš. Dobrý den. Dobrý den. Akce. No. Tak je to dobrý. Promiň, já jsem tě teďka strašně nazoomovala. Promiň. Co máš to? Že se tak budu snažit trefit do dírky, to Jak to nevyšlo před monologem? Ale jak to vypadá? Já to chvilku počkám, já se nám režisérka dosměje. Akce. Vidíme, co stalo. Záře reflektorů, jo. Já, ale když se strašně odlasou. Chceš se někde točit? Prosím tě, pojď mi pomoct se stolem, můžeš? No, můžu, no. No, já to sama neunesu. Tak po! To je ono, že mi to nevěří. Agáto? Můžeš? Dobrý. Odejde, rozumíte, tak čau a ty tady. Tak to můžeme brát za Jo, nebo Ale s ne? TikTokem ještě. A ty, je to vidět nebo ne? Takhle? Ne? Pořád? Ty tam vykukuje, To už nemůže koukat, ale... Lama je synem lamy. A jeho máma je taky lama. Lamy jsou často samy, ač mají příbuzných jiných jmen. Když si lama, ta dáma, nohu zláme, předpokládáme, že je to tragédie. V Peru, kde lama žije a hlavním městem je Lima, je tam tuze velká zima. Nemá tam být jiný klima? Je tam jiný klima, ne? Je tam jiný klima. A kde přijdou salámy? Chytají lamy na salámy. Na stébla slámy. A nebo na stéblo slámy. Vy to umíte líp než já? V tom našem mlejně melou tam stejně namelou mouky 4 klobouky napečou placek 24